tyhle novoroční sliby vám nevídou. Nový rok je tady a víte, co to znamená? Ano, hromadu nesplněných předsevzetí. Jako třeba to, že budeme více hrát. Ne. Není pravda. Já svoje předsevzetí splním do posledního procenta. Ze 100% splním svoje předsevzetí. Úplně všechno. Není to tak. Špináci to dost dobře znají a každý rok si to říkáme pořád dokola. Letos už to prostě musí vyjít. Ne nějaké cvičení a šetření. To chce do nového roku každý. Třeba čeky. Ale my si konečně letos najdeme čas taky na... Tohle bude, kámo, moje postava za chvíli. To chce do nového roku každý. Přesně. Já jsem strašně rád, že konečně líkly tyhle ty fotky a těším se na reakce ostatních youtuberů a kolegů, až uvidějí, co budu já za chábra, brácho. Tady tyhle ty ruce, vole, to bude moje. To bude moje. Dej mi 8 měsíců. 8 týdnů. 8 týdnů mi dej. Třeba čeky. Ale my si konečně letos najdeme čas taky na sebe. Naše zaprášené herní mašiny a oblíbené hry. Prolijeme nějaké ty hektolitry nepřátelské krve, vybudujeme impérium a nebo konečně pokoříme toho finálního bose, který nám trhal žíly už pěkně dlouho předtím. Zkrátka a jednoduše si rok co rok říkáme, že budeme hrát více a přece jen si nějaký ten čas v našem životě najdeme, na to si v klidu k těm hrám sednout a nic nedělat. A jak to většinou dopadne? No, skutek utek. Sotva stihneme vlastní povinnosti a další rok je v haji. A pak doufáme znovu a zas ten příští, protože v něm se nám to už musí vyplnit, že jo? Jako je pravda, že třeba teďko hrát hry jako pracující člověk musí být strašný pain, protože kdybych já neměl ve svojí pracovní náplni to, že hraju hry, tak nemám šanci. Jakože nemám šanci a to vy všichni víte, že já jsem mraky her minulý rok odsunul úplně do prdele. A letos nás čeká takovýho kontentu IRL, ať už to jsou volby a všechny možný jiné jako věci, že to prostě člověk nestíhá, no. Že jo. Ale buďme upřímní. Chceme sice hrát více, ale víme, že někdo z nás by měl hrát i méně. Neměli bychom tak zapomínat ani na tu druhou stranu spektra. Zatímco jedni hledí do nového roku jako na rok, kdy budou hrát více, ta druhá skupina hráčů si zase někde v duchu říká, že letos by to přece jen měla trochu omezit. Konec konců těch 6, 7, 8 hodin denně u Vovka, Lolka, Kotka, Fonka a dalších nejen 3 písmenových multiplayerových legend je docela dost. Ale kdo by se toho chtěl? Tohle je jedna z věcí, co se mě stala loni, a to je to, že jsem prostě zjistil, že nemá smysl pálit čas u LOLka, CSK a podobných her, protože mě to prostě nenaplňuje. Jože, ono jako jedna věc je zahrát si, nevím, 2-3 rankety v Hearthstoneu, které jsou poměrně jako krátký a takový jako prostě v pohodě, ale tryhardice prostě v CSku nemá smysl a vysvětlím teďko primárně proč, jo. Protože stejně tě porazí 13-letý děti. Ty v momentě, kdy prostě hraješ ranket, tak budeš pořád narážet na tyhle ty svety kindry a tomu se nevyhneš prostě. Jo, takže třeba, kdybych řekl jiný příklad, LOLko podle mě třeba může být pořád veliká zábava, ale v normálkách. Že hrát rankety podle mě musí být strašlivý, tím neříkám zahrát se ranket jednou za den, ale hrát rankety prostě v kuse. Musí strašlivý. Chtěl vzdávat. A po stovkách a tisících odehraných hodin, to by to musel být jedině blázen. Ani toto novoroční předsevzetí tak většinou úplně nevíde. Jak dlouho to vydrží? Měsíc? Dva? Ale pak se to kvůli něčemu přeruší. Do vaší oblíbené hry vyjde dlouho vyčkávaný update. Ba co hůř, vyjde úplně nová dokonalá hra, na kterou jste se těšili už 2 roky. Ano. A je to další z těch 100 hodinových epických RPG. Koukáme na tebe, Final Fantasy 7 Rebirth. Ejo, i tohle se občas stává. Ale nemějte si to za zlé. My vám tuhle slabost milé rádi promineme. Řekli bychom, že i následující časté a často nesplněné předsevzetí známe všichni. Ach, ta slavná naivní slova, letos už to dohraju. Je tu hra, na kterou se těšíme všichni. Když vyjde, tak je to totální pecka. Všude se na ní pijí. No, já to letos dohraju. Já ty Baldur letos dohraju, určitě. Leden, mám na to 11 tisíců, to musím stihnout. Ode, jak moc je to skvělý titul a vy se k tomu konečně dostanete. A jaká je realita? No, přece přesně taková. Je to úplně skvělý, je to vlastně více skvělý. Je to naprosto boží titul, ale má jen jednu vadu. Je až moc dlouhý. Yes. That's what she said. Přijde práce, rodina, škola, nemoc, tchýně, prostě cokoliv. Já jsem přesně říkal, že tohleto podle mě je jediná ultimátní chyba Zaklínače trojky, že ta hra opravdu je moc dlouhá. Zbytečně moc dlouhá. V některých aspektech. Zase je ale pravda, že pokud se do toho ponoříš, tak je tě najednou úplně jedno, jak je to dlouhý. Jako třeba pro mě Subnautica je třeba zase strašně krátká, ty vole.
v co je na denní bázi a vy se ke hře na nějakou chvíli nedostanete a postupně ale jistě se na ní začne prášit. Možná vyjde další skvělá hra, možná, jak jsme zmiňovali, do vaší oblíbené onlineovky přijde update. Cokoliv, co způsobí, že se na tuhle první hru začne v knihovně pomyslně prášit. What? Přijde update. Cokoliv, co způsobí... Apex má spolupráci s Final Fantasy 7? Co to je za kolab, bože můj? Ok, tak to je hodně zvláštní kolab. Že se na tuhle první hru začne v knihovně pomyslně prášit. Po čase se ke hře sice možná vrátíte, ale nejde to. Museli byste začít znovu. Už je to nějaká doba, co jste to hráli naposledy a nemůžete začít zase v půlce příběhu. A Bůh ví, jak se to vlastně ovládá. A jak ten čas pořád dál a dál a ze hry, která vás bavila, se stává jen jeden z mnoha kostevců ve skříni, kterou se bojíte otevřít. A rok co rok si říkáte, že teď tady šel ten čas napravit staré křivdy. Ale všichni dost dobře víme, jak to opět dopadne. No, jen se přiznejte, jaký je váš kostevců. Slovec ve skříni. Ty, mám já nějakou hru, kterou jsem na streamu nedohrál? Tohodle typu, ty jo, přemýšlím. Ha, sakra, vůbec nemám tušení, čověče. Hodně, já se teďko nemůžu vybavit, jakože bych chtěl nějakou Death Stranding. Ano, Death Stranding je jeden z těch titulů, souhlasím, ano. Když už jsme u těch nedohraných her, tak určitě nesmíme zapomenout nejen na ty, které jsme nedohráli, ale které jsme ani nezapli. Samozřejmě i takové případy jsou. Ten děsivý koncept jménem Backlog, který by u většiny hráčů vydal na celou bychli. Prostě máme na mysli ty tituly, které si musíte zahrát. Jako nejlepší na tom je to, že se tohle začíná stávat i mě jako streamerovi, že se prostě člověk koupí 15 her a pak z nich zapne dvě. Jako moje Steam knihovna je v tom o tom fakt neuvěřitelná. Ať už protože chcete, nebo vám byla doporučena. Na internetu, kamarádem, možná jste ji dokonce dostali jako dárek a nechcete působit nevěčně, nebo nevíjít vstříc vlastní komunitě. Ať už je důvod jakýkoliv, prostě jste se k tomu ještě nedostali. A víte, že je to chyba, kterou musíte napravit. Ale člověk se k tomu pořád nemá a nemá. Čas plyne a z titulu, který musíte dohrát, se stává jen jeden z dalších restů, již si budete připomínat pokaždé, když se podíváte do své knihovny her a přemýšlíte, kdy na to všechno sakra máte najít čas. Přesně na nový rok. Mám pocit, že tenhle ten rok bude opět zajímavý v jedné věci, a to je to, že budou hráči daleko častěji koukat na recenze a na streamery kvůli tomu, že nebudou stíhat hrát všechny hry, které by chtěli hrát. V momentě, kdy tu máš titul jako je Baldur's Gate a spol, tak prostě pro tebe bude daleko důležitější si spíš zahrát ty tři hry za ten rok, co tě zajímají, než se snažit jako doufat v to, že tyhle ty tituly jsou dobrý. A třeba loni to bylo strašně poznat, že jo? Gollum, King Kong, ty vole, Day Before a všechny tyhle ty srance, které vycházely, že jo? Rok si řeknete, že teď je ten rok, kdy dokončíte všechny své resty a budete volní od všeho toho, co se na vás celé ty roky nabalovalo a hromadilo se. Ale víte co? Zatímco jste doháněli všechny své resty, tak život šel dál. A na světě jsou teď jiné tituly, které by vaší pozornost zasloužily stejně tak moc, jako ty staré ve vašem backlogu. A tak se rok s rokem sejde a vy koukáte na svoji poličku všech těch her, které si ještě musíte zahrát. A takto se můžete točit v nekonečné spirále a doufat, že třeba přijdou dva roky prázdnin nebo další pandemie na všech. No, co jste ještě nestihli? Sponzorem India. Je to tak, chtěl by to další covid. Souhlasím. Ana je CZC.cz. Expert přes elektroniku a hrdý vlastník značky CZC Gaming s takhle vyladěným herním arzenálem. CZC.cz. Ne všechny novoroční sliby jsou ale pouze o hraní her. Herní svět se totiž dělí na dvě skupiny hráčů. Čau, Blesku. Jedna nějaký titul dohraje, odinstaluje, nainstaluje další a hraje ten. Ach, jak takovým lidem závidíme. Tak co, těšíš se na medvěda? Já nebudu píchat zvířata. Nejsem zoofil, nebudu v Baldur's Gate píchat zvířata. Většina hráčů spíše spadá do té druhé skupiny, do té, kteří milují chaos. A chaos miluje je. K těm hráčům, kteří mají nainstalováno hned desítky různých her. Často se jedná právě o ony nedohrané resty, staré lásky, které nehrály už 5 let, či snad něco, co ani neví, co to sakra je. Proč to mám v knihovně? Přesně tato... No já to beru tak, že třeba Dark Souls mám nainstalovaný pořád, prostě čistě kvůli tomu, to je Dark Souls. Co kdybych náhodou si chtěl zahrát Dark Souls? Chápete mě? Jakože
To prostě nechceš jako odinstalovávat. Skupina hráčů si rok co rok říká, že už s tím bordelem musí něco udělat. Udělat si pořádek ve svých hrách, odinstalovat staré tituly a udělat tak místo pro nové, které musí dohrát. Ale potom všem, proč byste se jich měli zbavovat? Co když přijde ještě moment, kdy si k ní sednete? Co když vám napíše kamarád, že si chce zahrát? Mít kamarády, to jo. Přece mu pak nebudete říkat, že musí počkat, až si hru stáhnete. Takhle jde pak den po dní a měsíc po měsíci, dokud si vlastně neuvědomíte, že už je to rok, co jste chtěli ten Among Us dávno odinstalovat. Ale co kdyby přece jen někdo... Jo, to je pravda, to bych konečně mohl. Moment. Toto udělám teď hned. To udělám teď hned. Knihovna. Takže. Ano. Subnautiku si nechám. Jo, No Man's Sky má další update, jo. Neuvěřitelný. Děkuju, hochy. Děkuju. Wreckfest, kámo, prosím, už nikdy. To mi stačilo jenom jednou. Kingdom Come si nechám nainstalovaný. Z respektu k té hře. Heaven Eyes Dead mám dohraný úplně celý. Já si nechám. Ano, Fall Guys, ano. No a na toho Hitmana se zase nikdy konečně vrhnu. Dobrý. Tohle je taková docela, bych řekl, čistá knihovna. Taková krásná. Co napsal? A jako psi... Chodit dřív spát není žádné herní přání. Nýbrž je dost předsevzetí, které si asi říká snad každý moderní člověk. My hráči jsme v tomhle naprosto... Hele, já se přiznám, že tohleto je jedna z mých věcí, kterou jsem nenapsal do toho předsevzetí. A já opravdu musím začít chodit spát normálně, protože mi to totálně rozjebává celý biorytmus. Že vstávat v 11 je sice strašně krásný, když se o tom mluví, ale fakt je to úplně na píču, pokud chceš během toho dne něco udělat. To prostě nejde. Děkuji ti, Jajko. Experti, jaké svět neviděl. Někdo sice kouká na seriály dlouhé hodiny do noci, někdo projíždí socky a nebo nekonečně swipeuje mezi shortama. Yes. Ale to už... Tohle to je přesně jedna z věcí, co nechci dělat. Jo, i teďko jsem se donutil, čtu, normálně v noci čtu a usínám normálně. Daleko lepší je prostě fakt se něco přečíst, i klidně, já nevím, jako e-knihu, nebo něco poslechnout, než prostě projíždět sociální sítě, je to průser. Už je zpravidla takové to pasivní zabíjení času a uvědomění, ano, že nevíte, co s vlastním životem. Ever. My celou noc mydlíme do ovladačů a klávesnic, jak kdyby to byla otázka života a smrti. Každé ráno se pak proklínáme, proč jsme si museli dát ještě ten jeden zápas na dobrou noc. Kéž by to skončilo jen, ano, u toho jednoho. Jak se blíží nový rok, tak si každý říká, jak bude jít zdravě a zhubne do plavek. Ale nám by stačilo pár hodin spánku navíc. A co pro to musíme udělat? Vypnout to dřív. Ale to fakt ne. Proč bychom to dělali? Čí to byl vlastně nápad takové předsevzetí? A vůbec, mámo, co bude dneska k jídlu? Říkáme si to rok co rok, naprosto všichni. A stejně se málo kdo z nás kdy poučí. Předsevzetí valné skupiny hráčů je se naučit na nic netěšit. Teď už se na nic radši těšit nebudeme, protože už jsme se tolikrát spálili. Uvidíme prostě... Já se těším na ty Baldur's Gate dneska. Já se těším na třetí Subnautiku, kámo. Ty vole, to bude takovej banger. Já se udělám si cosplay na Čumíka. Bude ze mě ryba. Yes, bylo výborný. Co přijde bez žádného zbytečného hypu. Ale spojí potom nebudeme zklamaní. Pak mohou ty hry jen mile překvapit. No a pak to přijde. Tady trailer na mega pecku, tamhle gameplay záběry z něčeho naprosto uchvatného. Tuhle se oznámí nějaké DLC a jako kdyby toho nebylo málo, najednou přijde potvrzení data vydání třeba Hellblade 2. A z ničeho nic vyjde ten věčně odkládající se Hollow Knight Silksong. Teď jsem to musel zda zastavit v ten nejlepší možný moment, ty vole. Ach jo. Silksong je reálný chat, vyjde to letos, ano. A tohle předsevzetí? Na to už si nikdo nevzpomene. Prostě se objeví něco, na co se v hloubi duše budeme těšit. A o to větší bolestí je, pokud se z toho pak vyklube totální s***, která nestojí ani za tu největší slevu na Steamu. No, takhle to z toho nevyšlo. Tak si tohle předsevzetí dáme znovu příští rok. Ale já si myslím, že to, že se člověk na něco těší, tak je ultimátně dobře, protože to dává tvýmu životu smysl. Že to, že třeba bude vycházet Elden Ring DLC, to je něco, na co se fakt těším. Chápete mě, že to jsou takový záchytný body, kde prostě ty vidíš něco, na co se můžeš těšit, a to je skvělý.
Rok. Všichni asi víme, jak to nakonec dopadne. Příští rok pro jistotu skončíme ne u toho, abychom se na nic netěšili, ale abychom se nic nepředobjednávali. Cože? Příští rok vychází GTA 6? Kde mám kartu? Jaká předsevzetí si každopádně dáváte do nového roku vy? Podělte se v komentářích a nebojte se pochlubit, jestli máte dost vůle to i splnit. Pokud jo, klobouk dolů. A pokud ne, tak vítejte v klubu. Možná dokážete splnit alespoň předsevzetí, nám na videích zanechávat like a třeba odběr.